Dobrý den, do Hyde Parku Motor tentokrát přijala pozvání člen realizačního týmu, asistent trenéra Radek Bělohlav. Dobrý den, Radku. Dobrý den. Radku, máme za sebou odehraných 33 kol základní části VSM ligy. Jak byste to zatím zhodnotil průběh sezóny? Tak měli jsme pár krásných zápasů, občas se nám něco nepovedlo. Je to ještě moc blízko na to hodnotit, jo. Máme nějaký cíl a já si myslím, že k němu směřujeme a uvidíme, až odehráme základní čas a potom přijde to důležitější. Pojďme tedy už rovnou k otázkám fanoušků. První je od fanouška Pepeho. Dobrý den, Radku, chtěl bych se zeptat, jestli plánujete přivést nějaké obránce před začátkem playoff. Děkuji za odpověď. Tak já si myslím, že jsme to prezentovali, hledáme, chtěli bychom ještě posílit minimálně o jednoho obránce, chtěli by, když se nám to povede, tak ho chceme přivést do, minimálně do 11. 12. ledna, aby byl k dispozici pro případnou baráž, takže hledáme. Další otázka je od Terezy. Zdravím, chtěl bych se zeptat, jak funguje vytváření pětek na zápasy. Berete ohledy například na to, jak spolu jací hráči vychází, nebo vytváříte pouze podle jejich herních schopností? Tak náš tým je nějakým způsobem už stabilizovaný. Jsou tam dvojičky, někdy i trojice, podle zranění a podle výkonnosti se to mění. Mění se to i během třetiny a po zápase prakticky jsme neměli totožnou sestavu ani jeden zápas po sobě, takže nějaký dvojice tam fungují, ale když se třeba nedaří a nebo přijde zranění, tak se to klidně i vymění a klidně i radikálně. Další otázky tady směřují k administrativní chybě. Otázka od Ládi. Dobrý den, mám otázku na začátku ligy. Jste se pohybovali na prvním nebo druhém místě. Pak vám bylo odečteno 6 bodů a poté přišly prohry s Přerovem a Mostem. Myslíte, že odečtení těchto 6 bodů mělo nějaký vliv na výkony mužstva? Nebo přišlo jenom nějaké slabší období? Tak já myslím, že prohrát se dá vždycky. Něco v hlavách zůstalo, ale já si myslím, že po odečtu bodů jsme jeli úplně někam jinam, a ne do Mostu a do Přerova, myslím, že do Kadaně. A tam jsme taky nebodovali, takže to se stalo a my teď se snažíme to dohnat i s tím odečtem. Další otázka je od Rudolfa. Zda byl nějak Petr Seiler za tuto administrativní chybu potrestán? Já si myslím, že všichni jsme potrestaní za tu chybu dost. Ještě aby jsme se nějakým způsobem perzekuovali. Vlastně, proč by měl být potrestán jeden člověk? Poslední otázka k tomuto tématu je od Radka. Dobrý den, chtěl bych se vás zeptat na situaci s odečtem 6 bodů. Slyšel jsem, že se klub odvolal proti rozhodnutí. Co je na tom pravdy? To je pravda. Nějaké vyjádření? Odvolání bylo zamítnuto a to je všechno. Dalšího od Ivana. Zdravím, Radku, sledujete extraligu a potenciální soupeře. Co říkáte na to, že týmy, co v posledních letech vyhráli titul, ale měli by hrát špičku extraligy, jsou spíše role Zlín, Vary, Litvínov. Nezdá se vám, že letos ta baráž bude mnohem těžší, než byla například v loňském roce? Já si myslím, že každá baráž bude těžká. A kdo ví, letos se některým týmům nedaří, ale pořád je ještě v extralize polovina soutěže a popravdě řečeno, díváme se na přenosy, když dávají extraligu, ale že bychom pokukovali, kdo by potenciálně pro nás a pro naše soupeře z první ligy byl pro případnou baráž. My máme všichni starosti sami se sebou a oni v extralize taky a až na to přijde, utkáme se klidně i s Třincem. Další otázka je od Páje Loukoty. Ahoj, Radku, máme v kádru 3 golmany a v letošní sezóně je nejméně vytížený Hynek Kudela. Jaké jsou plány klubu pro jeho další využití? Díky za odpověď a hodně štěstí do druhé poloviny soutěže. Tak my jsme pro Hynka scháněli angažmá, aby byl vytížen a
pořád potřebujeme mít k dispozici tři brankáře. Zítra odjíždí na zápas do Jindřichova Hradce. To je, si myslím, že odpověď na otázku. Další tu máme od mistra Pesiho. Zdravím, trenére. Jaká je atmosféra v kabině? Výborná. Pak tu máme takovou, řekněme, trojotázku od Marka. Dobrý den. Co vás nejvíce překvapilo, či zarazilo v roli spolumajitele klubu? Mě překvapuje každý den něco. Je to od prvních chvil to byly jiné starosti, teď jsou to zase jiné starosti, loni to byly jiné starosti, pořád ten život to mění, ten chod toho klubu se mění ze dne na den a tady vás překvapí každý den něco. Kdybyste v době opětovného zrození motoru měl dnešní zkušenosti, je něco, co byste udělal vy konkrétně jinak? V té chvíli se nedalo nic jiného dělat. Myslím si, že jsme dělali maximum. Poslední Marková otázka je, zde je někdo z éry HC Mountfield, s kým byste už nechtěl být v jednom klubu? Ptá se hlavně na hráče a manažery z této éry. Nevím, co to je za otázku. Jako každý, to se může se stát, že se s každým potkáte ještě jednou ve sportovní kariéře. Proč bych se s nima nepotkal? A dokonce i s některýma rád. Další otázka je od Kvaka. Ahoj Radku, předně dík za ten velký kus cesty, který znovu urozený motor za ty 2 roky ušel. Že to půjde takhle rychle, jsem tehdy na začátku nečekal. Možná to dnes spoustě lidí přijde samozřejmě, ale vybudovat za 2 roky profesionálně fungující klub s domácí návštěvností přes 5 000 je unikátní počin. Když to zrekapituluješ ty, jak moc se ty 2,5 sezóny lišily a liší od toho, co jsi čekal, když jsme byli na úplném začátku? Tak předně děkuji Kvakovi za to, jak nám pomohl. To se pořád vracíme dokola, každá sezona, každý moment vlastně byl jiný. Jo, ty začátky byly hektický, bylo to nepříjemný, bylo to bláznivý, protože jsme to tady dělali na koleně, neměli jsme šatnu, neměli jsme led, neměli jediný, co jsme měli, tak jsme měli pronajmutou halu, kterou jsme získali tím nejdůležitějším soubojem na radnici, od toho se to odvíjelo, ale pořád ještě jsme měli spoustu problémů, i těch takových těch praktických, které jsme potom řešili, co se týká zázemí a materiálů, hráčů, a bylo to úplně jiný. Teď už se staráme o to, aby jsme se snažili pro lidi dělat hokej. Teď už je to trošku o něčem jiném. Tu máme pár otázek uživatele Gonzálese. Ahoj Radku, mají i trenéři nějaký rituál před zápasy a pokud ano, tak jaký máte vy? Nemám, nejsme, bo já teda nejsem zastáncem rituálů, z toho by se člověk potom zbláznil, dodržovat všechno možný. Nedělal jsem to ani jako hráč a musím říct, teď si neuvědomuji, že bychom něco dělali mimo to, že přesně něco začíná ten den v 9 ráno a v 9:05 rozcvička a takové věci, ale to nejsou rituály, to je prostě řád akorát. Mají hráči vypsané nějaký speciální prémie za určitý počet bodů po konci základní části? Ne. Pokud ano, figurovalo by v tom i těch o nich odečtených 6 bodů? Ne, o těch 6 bodů se nemusí vůbec bavit, prostě hráči si to na ledě vybojovali a za to jsou ohodnocení a máme tady nějakým způsobem stanovený prémiový řád, který se skládá ze základního platu, ze startovního, z prémií za vítězství a od toho se odvíjí mzdy hráčů. Ještě jedna otázka od stejného fanouška. Oslovili jste nějaké kluby z extraligy, aby nám pustili nějaké hráče, nebo naopak kluby, extraligové kluby oslovují nás, abychom nějaké hráče pustili? Naši hráči jsou v několika klubech zapsaní na střídavý starty. To je pravda, my se snažíme docílit toho, aby jsme nikoho nemuseli oslovovat.
Můžete být konkrétní, koho se to týká, ty střídavé starty? No tak Ondra Bláha, Martin Heřman, Josef Straka, Tomáš Nouza, Roman Vráblík, ty jsou různě po klubech napsaný, ale je to napsaný tak, aby my jsme rozhodovali, my jsme ty poslední, kteří řeknou, jestli můžou tam jet nebo nemůžou a prakticky jsme to ještě vlastně nevyužili, mimo Ondry, který jel pomoct Pardubicům. A poslední otázka od Jardy. Čau Radku, kdy zajdeme na pivo? Není čas, ale nevím, jestli se známe. Ale... Pivo piju. Super, díky moc, ať se daří. Děkuju.